říkal, že to je triko, že to je stoj. Blíž k tomu. Bude to držet? Co? Tak to pravda.
jak víme, zrchnále, tak budeš to mít. Je zapojený na 220, čili to bude houpat jenom třetina. Takže 423 zvonů. Já bych to... Tak, dobrý. A teďka Josef, zaber víc, aby jsme viděli, jak se nám to vychýlí. Jste pod to. Kdy on fotí? Reportér nám fotí? Jo. Tak, já už musím jít nahoru. Můžem začít? Můžem nahoru. Ti rozumím, no. Teďka. Já vím. Takhle. No já nemůžu, já držím, já to jen podpírám, já to jen nadlehčuju, jo, nic víc. 36. No, to znamená, by to chtělo maličko tady do toho, ale to se takhle nevychýlí nikdy, je do trámový. No to jsem, to teda, ukažte jak? No to je nic, to zasekne látkem, to je v této poloze, vidíte? To je tady, teď vlevo. Tak už houpat nebude. Ne, to ne, to necháme takhle, tak já to stáhnu. Anky, já vám takhle podržím motor, to bude v Tišnovské televizi. Tak, můžem. To tak, teď nám to bude pohánět.